Je ve stokách pod sklepem. Nějaké rady od profesionála? Nenech se sežrat. Myslím to vážně. Nepřibližuj se k chapadlům a jestli máš nějaká kouzla proti infekci. Měla bych mít. Jdeme.
Typické. Dav vedený šílencem. Někdo musí rozhodnout za ně. Tentokrát to budeme my. Radši bych, kdyby se rozhodli sami. Myslíš, že to chtějí? Aspoň by měli tu možnost. Docházejí mi léky. Co bych jenom dala za lahvičku léčivého lektvaru? Zneužíváš mé trpělivosti. Modleme se. Nedávej vy. Mohou za to provokatéři, co je poslali nás. Blahoslavení už jsou. Dokázal bys mi najít naezánskou sůl a vinný kámen? Potřebuju to na obklady. Ať ti věčný oheň navěky svítí na cestu. Zdálo se mi o té potvoře, co jsme jí viděli u radnice.
Noční můry zahnat neumím. Nebojím se. Tátu zabila příšera, takže teď musím mámu chránit já. Já vás těch potvor zbavím. Nikdo nedokáže pobít všechny. Tvá matka má moudrého syna. Táta prodal máminy šperky, aby jsme měli co jíst. Modlíme se. Jako král bych nikdy nedovolil, aby řád vypustil na lidi příšery. Táta prodal máminy šperky, aby jsme měli co jíst. Nedávej vy. Mohou za to proho také říct. Modleme se. Modleme se. Máš zne oči, jdi pryč. Věčný oheň.